Tak vás opět zdravím u dalšího videa, kde budu vyrábět něco z našeho pašíka. Tentokrát to bude výrobek z sleziny. Podívejte se na tu slezinu obrovskou. Je to kus teda. No, taky pašík byl fakt veliký. Z té sleziny budu dělat játrovou zavážku. Játra jsou daleko cennější než slezina, takže jsem si schoval játra na jiný výrobky a ze sleziny udělám játrovou zavážku. Je to strašně jednoduchý, zvládne to úplně každý a pokud si tu slezinu budete koupit do řeznictví, stojí to pár halířů, je to nic drahýho oproti třeba těm játrům. Jo? Takže základem toho je prostě tu slezinu semlít, takže si udělám na nějaký menší kousky. A semelu. Zároveň do toho semelu i dva stroužky česneku. To si myslím, že bude úplně stačit. Jak ingredience tady vidíte, ty budeme přidávat postupně. Takže jenom rychle semlít. Přidám tam ten česnek. Jo, to asi nemá cenu. Vlastně zatěžuje, jo. Půjdete, jak to krásně leze. A dalo by se říct, že podle konzistence nebo podle toho, jak to vypadá, nikdo nemůže poznat, jestli se jedná o játra nebo o slezinu. Přitom výsledek je úplně stejný. Jinak ta slezina se dává třeba do jaternic, který já teď dělat nebudu, ale video k dispozici na mém kanálu máte, takže se můžete podívat, kdybyste měli zájem. Tak, rychle to domelu. Je to chvilička. Jo, ten česnek tam také dávám, nemusím špinit list, že jo. Tak. Bezva hotovo. No, takže jaké to z toho zbylo? Musím nějak užít si. Tak. A. Začnu tam přidávat věci. Když se to bude solit, jasná záležitost. Tak nějak odhadem. Pepřit. Kdo mě zná, tak ví, že na pepři já nešetřím. Majoránku. Tak, koření bychom tam měli. Dáme tam vajíčko, jedno, na tohleto množství úplně postačí. Rozmíchám. Jo, dneska je to taková rychlovka prostě, no. Tady se mi vaří vývar. Takže vám nebudu ukazovat průběh celý polívky, ale spíš se mi dávám tu zavážku, jo. Tak, aby se mi trošku toho potom, abych se měl hustější, tak můžu samozřejmě přidat trošku hladké mouky. Nemusím úplně moc. Tak a strouhanku. Se tak nějak odvoká. Uvidíme, jakou to bude mít konzistenci. Já dělám zavážku do polívky, ale to samé vlastně se dělají játrový knedlíčky. Jo. To je jedno a to samé, akorát, že prostě to bude mít potom trošičku jiný tvár. Jo. V té polívce. No, já bych řekl, že jsme to možná i trefili na poprvně hned. Kdyby jsem dělal knedlíčky, tak bych možná ještě malinkou strouhanky zahustil, ale na zavážku to nechám takhle, jak to je. Takže, já si to teď odložím, protože ještě nemám
v polívce ve vývaru měkkou mrkev. Takže až to budu mít, tak se ozvu a vlastně uděláme, rovnou to dáme do polívky a bude hotovo. Tak, mrkvičku mám uvařenou ve vývaru. Tu polívku, do které tu zavářku budu dávat, tak potřebuji, aby mi hodně vřela. Jo, mám jenom dvě ruce, nejsem jako botnice. Bylo by dobrý, kdyby ještě třeba mi tam někdo míchal, ale když to budu mít takhle hodně, aby to hodně bublalo, tak to bude daleko líp. Já tady mám na to takový speciální udělátko, jo, to je děrovaný hrnec, a tu na tu. Ale samozřejmě ne každý to má, takže není problém to tam prostě jenom nějakým způsobem prostě strkat, jo, tak jak vás to, jo, teď na tom tvaru v celku stejně nezáleží, že jo, takže prostě jenom takhle sdělat takovýhle ty kousíčky a jo, zase si můžu nabrát a prostě kousek po kousku dávat polívky, no. Na tom tvaru nezáleží, že jo, to je úplně jedno, tak. A pěkně pomalinku, protože vidíte, že se, jak se tam něco přihodí, tak to začne okamžitě, jako ten var je menší, že jo. A protože nemám hodně rukou, tak by mi potom to nevřelo a lepilo by se mi to dohromady. Takže já to zkusím udělat takhle sám. Snad to půjde, stále mi to nespadne. Držte mi palce. Tak, mám to tam. Tak a teď to tam prostě budu jenom... Tak, aby mi to tam padalo, vidíte to? Je přes tu páru. Jo, už se to tam šine. Jo a furt se prostě snažím, aby mi ta voda vřela. Protože jak říkám, nemůžu s tím míchat. No, takže dávám jenom tolik, kolik to unese ten sporák. Už mám docela horkou ruku od té páry. To ještě vytržím. No, takže takhle, no, to nebudu s tím zdržovat. Já to tam rychle jako nafrkám. Nic, to si dodělám potom. Na to nemusíte koukat furt dokola. Já si to potom dodělám. Takže jenom jsem chtěl doplnit, že tím vlastně ta polívka bude hotová. Nebo hotová. Protože je tam vývar, je tam ta játrová zavářka. Koukněte, jak nám to krásně udělalo. Takže na závěr sem ještě přidám nějakou zeleninku, kterou mám mraženou. Mám tam vlastně ze zahrádky tu nať z cibule, nám si tam hrášek, co jsme sklízeli, jo, a budu mít polívku hotovou. Ale dneska to není o polívce, dneska je to právě o té zavářce. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že bude k něčemu užitečný. Pokud jo, budu velice rád a zase se budu těšit u dalšího videa. Věřte mi nebo ne, ale já už jsem se s váma rozloučil a přitom jsme zapomněli udělat ochutnávku. Hrozná chyba. Takže se vracíme ještě jednou. Ochutnávku bude jak do jiný než Eliška. Tak Eli, pust se do toho. Nespálit, je to ještě horký možná. No, tak je to krásně vypadá. Co na to říkáš? Dobrý. Dobrý, vej, já si myslím, tohle to je hodně dobrý, no. Masíčko je tam hodně. Super, super. Tak jo, takže teď už loučím doopravdy, takže se mějte a zase se budu těšit.